4, 3, 2, 1. Engines, we have ignition, we have a liftoff. V roce 1977 opustil Zemi objekt o hmotnosti necelých 800 kg. Jeho původní úkol byl jasný: během 4 let prozkoumat Jupiter a Saturn. Málo kdo v té době počítal s tím, že o téměř půl století později bude tento stroj stále fungovat, komunikovat se Zemí a plout prostorem, kam se dosud žádný jiný výtvor lidských rukou nedostal. Nyní tento cestovatel proplouvá chladným vesmírem a od nás je vzdálen více než 25 miliard kilometrů. Signálu z jeho vysílače trvá cesta k Zemi rychlostí světla déle než 23,5 hodin. Mise byla jasná: prozkoumat planety v našem systému. Sonda prosvištěla kolem bouřlivé atmosféry Jupiteru. Odhalila aktivní vulkány na měsíci Io, prozkoumala prstence Saturnu, vyfotila celou civilizaci v jednom bodě. Nyní ale zkoumá celý vesmír. Jako první plavidlo v historii opustila heliosféru, ochrannou bublinu naší hvězdy. Ke všemu tomu na svém boku nese pozlacenou měděnou gramofonovou desku. Poselství obsahující zvuky Země, hudbu, pozdravy v desítkách jazyků i souřadnice naší planety. Voyager 1 je tak naším nejzazším vyslancem. Od geniálních inženýrských výpočtů ze 70. let přes historické vědecké objevy až po chvíli, kdy se baterie sondy definitivně vybíjí a Voyager tak zůstane plovoucím vesmírným symbolem lidské zvídavosti a velkých ambicí. I dlouho poté, co jeho stvořitelé již nebudou existovat a dlouho poté, co naše slunce kompletně vyhasne. Bude cestovat v časech, které nikdy neuvidíme. Abychom plně pochopili, jak výjimečný byl start sondy Voyager 1, musíme se vrátit na konec 60. let 20. století, konkrétně do roku 1964. Vědci z Jet Propulsion Laboratory si při výpočtech pohybu planet všimli zajímavého fenoménu. Na konci 70. let se měly Venuše, Země, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun a Pluto seřadit do vzácné konstelace na stejné straně od Slunce. Tato geometrická konfigurace nastává pouze jednou za 175 let. Nabízela unikátní příležitost k takzvanému projektovému nápadu Grand Tour, tedy využití gravitačního praku. Ten funguje tak, když těleso obíhající kolem Slunce se přiblíží k planetě, ta na něj začne působit svou gravitací. Sonda tak si vypůjčí část hybnosti planety. Místo toho, aby sonda nesla obrovské množství paliva pro zážeh motorů v hlubokém vesmíru, stačilo jí přesně namířit k Jupiteru. Gravitace obří planety by plavidlo vymrštila k Saturnu, gravitace Saturnu k Uranu a tak dále. Zkrátila se tím doba letu k vnějším planetám ze 30 let na pouhých 12. Jenže rozpočet NASA byl po skončení programu Apollo výrazně zaříznut. Původní velkolepý plán Grand Tour byl zamítnut jako příliš drahý. Inženýři z JPL se však nevzdali. Místo 5 nákladných sond navrhli skromnější misi zvanou Voyager. Oficiálně maskovanou jako pouhé rozšíření programu Mariner k Jupiteru a Saturnu. Tajně však konstrukci navrhli tak, aby vydržela mnohem déle a zvládla i případnou cestu dál. Výzvy byly obrovské. Ve vzdálenosti Jupiteru a Saturnu už Slunce svítí tak slabě, že běžné solární panely byly nepoužitelné. Sonda musela spoléhat na radioizotopové termoelektrické generátory, které přeměňují teplo z rozpadu plutonia 238 na elektřinu. Počítačová výbava byla dalším inženýrským zázrakem své doby, i když z dnešního pohledu působí jako z doby kamenné. Celková operační paměť Voyageru činí pouhých 68 KB. Pro srovnání průměrná fotka v dnešním chytrém telefonu zabírá 1000krát více místa než veškerá paměť, která řídila tuto epickou cestu. Data z vědeckých přístrojů se musela nahrávat na speciální magnetickou pásku.
A pak přišlo 5. září 1977. Ze startovacího komplexu 41 Miss Canaveral odstartovala raketová sestava Titan 3E s urychlovacím stupněm Kentaur. Na její špici byla upevněna sonda Voyager 1. Paradoxně odstartovala o 16 dní později než její sestra Voyager 2. Byla však navedena na rychlejší a přímější dráhu, takže svou sestru s přehledem předběhla už při cestě k Jupiteru. Start však neproběhl zcela bez dramatu. Palubní počítač raketového stupně spozoroval únik paliva a předčasně vypnul jeden z motorů. Kentaur musel pálit o několik sekund déle, čímž spotřeboval téměř veškeré rezervní palivo. Zbývala vteřina do selhání mise. Kdyby raketa běžela o jedinou sekundu kratší dobu, Voyager 1 by nedosáhl únikové rychlosti ze zemské gravitace a zřítil by se zpět. Inženýři v řídicím středisku si oddechli. Voyager 1 byl bezpečně na cestě. Kromě vědeckých přístrojů však sonda nesla na svém boku ještě něco jiného. Symbolický vzkaz případným mimozemským civilizacím nebo našim vzdáleným potomkům. Jde o slavnou zlatou desku. Pozlacený měděný gramofonový disk chráněný hliníkovým pouzdrem. Na jehož povrchu je galvanicky nanesena vrstva izotopu uranu 238 pro určování stáří sondy. Výbor pod vedením astronoma Carla Sagana na tento disk zaznamenal syntézu toho nejlepšího z naší planety. 115 analogových snímků zachycující lidskou anatomii, krajinu i města, pozdravy v 55 jazycích, zvuky přírody, hřmění, zpěv ptáků či pláč dítěte a 90 minut hudby od Bacha a Beethovena až po Chucka Berryho. Na krytu desky je vyleptán návod k přehrání s využitím přiložené jehly a hvězdná mapa určující polohu Slunce vůči 14 pulzarům. Voyager 1 se tak stal nejen výzkumným strojem, ale i časovou kapslí lidstva. Tahle zlatá deska je poměrně dost kontroverzní. Zatímco jiní tuto práci ocenili, druzí varují, že vysílání lokace naší planety Země do dalekého vesmíru může být potenciálně velmi nebezpečné. To ale není tématem dnešního videa. Před sondou Voyager 1 právě leží prázdnota meziplanetárního prostoru a první velká zastávka, král planet, Jupiter. Po 18 měsících tiché plavby prázdnotou meziplanetárního prostoru se před objektivy kamer Voyageru 1 začal zvětšovat masivní kotouč Jupiteru. V lednu 1979 začala intenzivní vědecká pozorování. Sonda se k tomuto plynnému obrovi přiblížila obrovskou rychlostí a vědci v řídicím středisku s napětím očekávali každou novou sérii fotografií, které palubní vysílač posílal na Zemi. Do té doby znalo lidstvo Jupiter jen jako skvrnitou kouli viditelnou z pozemních teleskopů nebo z letmých průletů sond Pioneer 10 a Pioneer 11. Voyager 1 však přinesl do vědeckého světa opravdový průlom. Jeho kamery s vysokým rozlišením odhalily, že atmosférické pásy Jupiteru jsou nesmírně turbulentní. Gigantická velká rudá skvrna, obří anticyklona větší než samotná Země, se ukázala jako vířící kotel chemických sloučenin, obklopený menšími víry a komplexními vlnovými strukturami. Sonda dokonce na noční straně planety zaznamenala masivní blesky, 100krát silnější než ty zemské. I polární záře tvořené nabitými částicemi. Největší překvapení však nečekala na samotném Jupiteru, ale u jeho měsíců. Vědecký tým původně předpokládal, že Galileovy měsíce budou jen chladné, mrtvé kamenné koule pokryté krátery. Skutečnost nemohla být odlišnější. Když Voyager 1 prolétal kolem měsíce Io bez vzdálenosti pouhých 20 000 kilometrů, astronomové nestačili žasnout. Místo rozbitého povrchu viděli žluto-oranžový svět bez jediného impaktního kráteru. Linda Morabito, členka navigačního týmu, při zpracování snímku objevila obří vějířovitý oblak vycházející z povrchu. Byl to vůbec první doklad aktivního vulkanismu na jiném tělese ve sluneční soustavě. Obří gravitace Jupiteru v kombinaci se sousedními měsíci neustále stlačuje a natahuje, čímž vzniká vnitřní tření a obrovské teplo. Vulkány na Io chrlí sloučeniny síry až do výšky stovek kilometrů nad povrch a vytvářejí tak plazmový torus obklopující celou oběžnou dráhu měsíce. Pozorování měsíce Europa pak přineslo další zásadní průlom.
Voyager 1 zachytil světlý povrch pokrytý spletitou sítí tmavých prasklin a linií, ale téměř bez kráterů. To vedlo vědce k hypotéze, že pod tlustou ledovou kůrou se ukrývá globální oceán kapalné vody, udržovaný v tekutém stavu rovněž díky slapovému ohřevu. Průlet kolem Jupiteru v březnu 1979 zaznamenal pro Voyager 1 také zkoušku ohněm. Sonda musela proletět extrémně silnými radiačními pásy planety, kde nabité částice zachycené silným magnetickým polem ohrožovaly citlivou elektroniku. Radiace způsobila několik falešných poplachů a drobných výpadků, ale robustní stínění a inženýrský design Voyageru nápor vydrželi. Hlavní fyzikální úkol byl splněn. Obří gravitační pole Jupiteru fungovalo přesně podle Flandrových výpočtů. Působilo jako neviditelný prak. Voyager 1 byl gravitací planety doslova vymrštěn vpřed a získal obrovské zrychlení. Bez spotřebování jediné kapky vlastního paliva byl naveden na přesnou dráhu k prstencovému králi. V listopadu 1980, 20 měsíců po opuštění Jupiteru, dorazil Voyager 1 ke svému druhému hlavnímu cíli. Před jeho vědeckými přístroji se rozevřel Saturn se svým ikonickým systémem prstenců. Vědci do té doby očekávali, že prstence tvoří několik homogenních pásů ledu a prachu. Snímky z Voyageru 1 však přinesly obrovské překvapení. Kamery sondy odhalily, že prstence Saturnu nejsou jen chladné jednotlivé pásy, ale skládají se z tisíců drobných, velmi jemných proužků a struktur. Fyziky navíc šokoval nález neobvyklých tmavých paprsčitých útvarů v prstenci B, takzvané loukotě. Tyto struktury se otáčely společně s magnetickým polem planety, nikoliv podle Keplerových zákonů nebeské mechaniky. Ukázalo se, že jde o jemný prach nadnášený elektrostatickými silami a interakcí s magnetosférou Saturnu. Sonda navíc poprvé vyfotografovala tzv. Pastýřské měsíce, jako jsou Prometheus a Pandora, které svou gravitací udržují materiál v úzkých prstencích a brání jeho rozptýlení do prostoru. Hlavní vědecký a dramatický vrchol celé mise Saturnu se však netýká samotné planety, ale jejího vnějšího měsíce Titanu. Titan byl jediným známým měsícem ve sluneční soustavě s hustou atmosférou a vědci dlouho spekulovali o tom, co se pod ní skrývá. Zde se vedení mise z JPL dostalo do osudového rozhodnutí. Voyager 1 měl unikátní možnost provést velmi těsný průlet kolem Titanu, který by umožnil změřit složení atmosféry, její tlak a hustotu. Cena za tento manévr však byla nesmírně vysoká. Gravitační úhel potřebný k takto těsnému průletu znamenal, že Voyager 1 bude vyhozen vysoko nad rovinu ekliptiky, tedy nad rovinu, ve které obíhají zbývající planety sluneční soustavy. Pokud by NASA zvolila těsný průlet kolem Titanu, Voyager 1 by navždy ztratil možnost pokračovat k Uranu a Neptunu. Vědecká komunita byla rozpolcená, ale touha odhalit tajemství Titanu nakonec zvítězila. Vědci se spolehli na to, že Voyager 2, který letěl o něco pomaleji za ním, dostane za úkol pokračovat po trase Grand Tour k Uranu a Neptunu, zatímco Voyager 1 přinese oběť pro průzkum Titanu. Dne 12. listopadu 1980 se Voyager 1 přiblížil k Titanu na vzdálenost pouhých 6490 km. Přesto optické kamery nedokázaly proniknout neprůhledným oranžově smogovým závojem tvořeným složitými organickými sloučeninami. Infračervené a rádiové přístroje přinesly přelomová data. Odhalili, že atmosféra Titanu je složena převážně z dusíku s příměsí metanu a že tlak na povrchu je o polovičku vyšší než na Zemi. Data poprvé naznačila, že na povrchu Titanu by se mohly nacházet řeky a jezera tekutých uhlovodíků. Průlet kolem Titanu byl velkým vědeckým triumfem, ale znamenal definitivní tečku za průzkumem planet. Gravitace Titanu a Saturnu vymrštěla Voyager 1 směrem nahoru, z roviny sluneční soustavy pod úhlem 35 stupňů. Sonda se ocitla na dráze, ze které již nebylo návratu. Byla definitivně navedena do temnoty a prázdnoty meziplanetárního prostoru.
Po opuštění Saturnu a úspěšném průletu kolem Titanu se Voyager 1 ocitl v otevřeném meziplanetárním prostoru. Sonda stoupla nad rovinu ekliptiky a vzdalovala se od Slunce i všech známých světů rychlostí přes 17 km za sekundu. Její primární vědecká mise zaměřená na průzkum planet byla v roce 1980 oficiálně splněna. Pro vědecký tým to však neznamenalo konec, ale začátek nové fáze. Interstelární mise Voyageru. Sonda pokračovala v měření vlastností slunečního větru, magnetického pole a kosmického záření v dosud neprozkoumaných oblastech vnější sluneční soustavy. Původní plán počítal s tím, že jakmile budou optické kamery nepoužitelné pro fotografování planet, palubní systémy je z důvodu úspory elektrické energie i výpočetní kapacity vypnou. V tom okamžiku však přišel astronom a popularizátor vědy Carl Sagan s odvážným a neobyčejným nápadem. Navrhl, aby se Voyager 1 ještě jednou naposledy otočil zpět k domovu a vyfotografoval planety sluneční soustavy z nebývalé vzdálenosti. Návrh se zpočátku setkal s nesouhlasem uvnitř NASA. Inženýři se obávali, že namíření citlivých optických snímačů směrem k blízko ležícímu Slunci by mohlo trvale poškodit kamery. Během 8 let byl požadavek 6krát zamítnut. Sagan však nepřestal lobovat a nakonec získal osobní podporu tehdejšího šéfa NASA Richarda Trulyho. Dne 14. února 1990 ve vzdálenosti zhruba 6 miliard kilometrů od Slunce dostal Voyager 1 pokyn k provedení historického manévru. Sonda natočila svou platformu s kamerami a pořídila sérii 60 snímků, které tvořily takzvanou rodinnou fotografii sluneční soustavy. Poprvé v historii jsme tak získali pohled na naše planetární sousedy z vnějšího okraje naší soustavy. Mezi těmito snímky vynikal jeden jediný. Na fotografii z úzkouhlé kamery se v rozptýleném slunečním paprsku, odráženém uvnitř optiky kamery, objevil drobný, nesmírně křehký světelný bod. Země. Na této fotografii zabírá naše planeta méně než jediný pixel. Byla to ikonická bledě modrá tečka. Carl Sagan k této fotografii později napsal slova, která vstoupila do dějin. Podívejte se znovu na tu tečku. To je zde. To je domov. To jsme my. Na ní všichni, které milujeme, všichni, které znáte, všichni, o kterých jste kdy slyšeli. Každý lidský tvor, který kdy existoval, prožil svůj život. Všechna naše radost i utrpení, tisíce sebevědomých náboženství, ideologií a ekonomických doktrín. Každý král a rolník, každý mladý zamilovaný pár, každý vynálezce a objevitel žili tam, na zrnku prachu, zavěšeném v slunečním paprsku. Pouhých 34 minut po vyfocení Země byly kamery Voyageru 1 z důvodu úspory energie vypnuty navždy. Všechna data putovala slabým signálem k Zemi a kompletně dorazila 1. května 1990. Sonda tím definitivně oslepla, aby si zachovala energii pro vědecké přístroje na svou další cestu do neznámého mezihvězdného prostoru. Po vypnutí svých kamer v roce 1990 vstoupil Voyager 1 do dlouhé a tiché fáze interstelární mise. Sonda se pohybovala rychlostí přes 60 000 km za hodinu, hluboko ve vnější sluneční soustavě, daleko za oběžnými dráhami planet. Jejím novým úkolem bylo dosáhnout místa, kde končí vliv našeho Slunce a začíná samotný mezihvězdný prostor. Slunce totiž neustále chrlí do svého okolí proud nabitých částic, takzvaný sluneční vítr. Ten vytlačuje okolní mezihvězdné prostředí a vytváří kolem celé planetární soustavy obří ochrannou bublinu zvanou heliosféra. Vědci teoreticky věděli, že tato bublina musí někde končit. Nikdo však přesně netušil, jak daleko tento okraj leží, jak přesně vypadá a co se stane, až skrz něj sonda projde. V prosinci roku 2004 zaznamenali přístroje Voyageru 1 první dramatickou změnu. Sonda překročila tzv. Rázový skok ve vzdálenosti zhruba 94 astronomických jednotek od Slunce.
V této oblasti se sluneční vítr narážející na mezihvězdný plyn náhle prudce zpomalí z nadzvukové rychlosti na podzvukovou. Voyager 1 se ocitl v oblasti zvané heliosférická plášťová oblast, kde je sluneční vítr stlačený, turbulentní a zahřátý. Následovalo 8 let napínavého čekání. Sonda se prokousávala touto turbulencí stále dál. Od roku 2010 přístroj pro měření nízkoenergetických částic ukazoval, že dopředná rychlost slunečního větru klesla prakticky na nulu. Voyager 1 doslova plul v místech, kde se sluneční částice zastavily a začaly proudit do stran. A pak přišlo léto roku 2012. V průběhu srpna začaly z palubních senzorů přicházet podivná data. Detektory zaznamenaly prudký pokles nízkoenergetických částic pocházející ze Slunce. Během několika dnů jejich množství spadlo téměř na nulu. Dne 25. srpna 2012 ve vzdálenosti 121 astronomických jednotek od Slunce přístroje zaznamenaly definitivní zlom. Sluneční vítr utichl. Vědeckou komunitu však čekala vážná debata. Část astrofyziků tvrdila, že sonda dosud neopustila sluneční soustavu, protože magnetické pole nezměnilo svůj směr tak, jak se teoreticky předpokládalo. Klíčový důkaz přinesla až šťastná náhoda v březnu 2013. Sluneční erupce z předchozího roku vyvolala vlnu, která po měsících dorazila až k Voyageru 1 a rozkmitala plazmu v jeho okolí. Palubní přístroj pro studium plazmových vln změřil hustotu okolního prostředí. Ukázalo se, že plazma kolem sondy je 40krát hustší než uvnitř heliosféry. Byl to nezvratný důkaz, Voyager 1 překročil hranici zvanou heliopauza a stal se prvním objektem vyrobeným lidskou rukou, který vstoupil do chladného, hustého a neprozkoumaného mezihvězdného prostoru. Tímto okamžikem se napsala nová kapitola lidské výzkumné historie. Lidstvo se dotklo mezihvězdného média a sonda navržená v 70. letech s plánovanou životností 5 let poslala zprávu o tom, jaké je to stát mimo ochranou náruč naší mateřské hvězdy. Dnes je Voyager 1 od Země vzdálen přibližně 25,6 miliard kilometrů a každou sekundu se vzdaluje o dalších 17 kilometrů. Je tak daleko, že rádiový signál z pozemních stanic putuje k sondě 23 hodin a 43 minut a stejně dlouho musíme čekat na odpověď. Inženýři z NASA dokonce propočítali přesný historický okamžik 18. listopadu 2026. V 2 hodiny a 16 minut ráno dosáhne Voyager 1 hranice jednoho světelného dne. V ten moment bude signálu trvat celých 24 hodin jedním směrem, než k sondě dorazí. Dvousměrný dialog tak zabere přesně 2 dny. Voyager 1 se nachází v mrazivé pustině, kde je jediným zdrojem energie jeho vlastní pomalu slábnoucí srdce. Tím jsou 3 radioizotopové termoelektrické generátory, využívající teplo z přirozeného rozpadu plutonia 238. Jenže plutonium se rozpadá s poločasem necelých 88 let a termočlánky věkem degradují. Sonda tak každoročně přichází přibližně o 4 W elektrického výkonu. Aby inženýři v JPL udrželi sondu v chodu, museli učinit sérii náročných rozhodnutí. Vypnuli již téměř všechna vyhřívací tělíska i většinu vědeckých přístrojů. Zbývající senzory, které měří magnetické pole, kosmické záření či plazmové vlny, dnes pracují v mrazivých podmínkách, hluboko pod teplotami, pro které byly v 70. letech konstruovány. Udržet tento stroj v provozu je však i zápas s kolabující technikou. V listopadu roku 2023 se stalo něco, co vypadalo jako definitivní konec. Voyager 1 přestal posílat čitelná vědecká a telemetrická data. Namísto logického datového toku začal palubní vysílač neustále opakovat nesmyslnou cyklickou sekvenci kódů. Pro inženýry v JPL to byl začátek záchranné mise na dálku téměř 25 miliard kilometrů. Museli listovat půl století starou dokumentací v assembleru, aby odhalili příčinu. Selhal jeden paměťový čip v systému letových dat, který tvořil pouhá 3% jeho celkové paměti.
V tomto čipu byl shodou okolností uložen i kód zodpovědný za formátování výstupních dat. Jelikož náhradní paměť na sondě neexistovala, inženýři vymysleli geniální řešení. Rozhodli se poškozený kód rozdělit na několik částí a uložit jej do drobných volných míst na jiných čipech. V dubnu 2024 poslali na sondu opravené instrukce. Po desítkách hodin napjatého čekání dorazila na Zem odpověď. Voyager 1 opět začal posílat čitelná data o svém zdravotním stavu a následně obnovil i přenos vědeckých měření z mezihvězdného prostoru. Záchrana Voyageru 1 se zapsala do historie kosmonautiky. Ukázala, že i půl století starý stroj z věku analogových technologií dokáže díky genialitě svých tvůrců a péči inženýrů přežít na samém okraji známého vesmíru. Každý příběh, i ten nejvelkolepější, má svůj nevyhnutelný konec. Pro aktivní život Voyageru 1 se tento konec nezadržitelně blíží. V nadcházejících letech poklesne elektrický výkon jeho plutoniových generátorů pod hranici potřebnou pro udržení alespoň jednoho vědeckého přístroje nebo pro napájení palubního vysílače. Někdy kolem roku 2030 až 2036 nastane okamžik, kdy inženýři z NASA naposledy zachytí slabý rádiový signál ze vzdálenosti téměř 26 miliard kilometrů. Poté vysílač utichne. Orientační trysky ztratí schopnost udržovat směrovou anténu natačenou k Zemi a Voyager 1 se stane tichým a osamoceným cestovatelem unášeným netečným mezihvězdným prostředím. Tím však jeho pouť v žádném případě nekončí. Naopak, v jistém smyslu teprve začne. Bez atmosféry, bez tření a v prostředí, kde jsou srážky s prachovými částicemi nesmírně vzácné, bude Voyager 1 putovat Mléčnou dráhou prakticky neporušen dlouhé miliardy let. Rychlostí kolem 17 km za sekundu směřuje k souhvězdí Žirafy. Za přibližně 40 000 let ve vzdálenosti 1,6 světelných let od sluneční soustavy proletí kolem červeného trpaslíka Gliese 445. V době, kdy tato sonda již bude dost možná svými stvořiteli dávno zapomenuta. Nyní je již reliktem dávné civilizace. O dalších 280 000 let později mine ve vzdálenosti 4,3 světelného roku hvězdu TIC 3135-52-1. Za zhruba 250 miliardy let skončí Voyager 1 svůj první kompletní oběh kolem středu naší galaxie. Už dávno není spojen se sluneční soustavou, teď je součástí samotné Mléčné dráhy a obíhá její galaktické jádro. V té době už může být tvář naší planety k nepoznání. Kontinenty se spojí do nových superkontinentů. Biosféra projde nespočetnými proměnami a lidstvo v podobě, jakého známe dnes, už možná nebude existovat. Slunce za 5 miliard let dospěje ke konci svého života. Bude ve fázi červeného obra a pohltí vnitřní planety včetně Země. Mléčná dráha splyne společně se svou sousedkou Andromedou. V těchto časech už žádná lidská civilizace nebude existovat. Přesto zde někde v temnotě galaktického prostoru zůstane Voyager 1. V jeho útrobách bude stále upevněna zlatá deska. Pozlacený disk chráněný hliníkovým obalem dokáže odolávat mikrometeoritům a erozivnímu působení galaktického záření po dlouhou dobu. Ptáte se, jak dlouho může Voyager 1 plout vesmírem? Vzhledem k jeho dráze a vzdálenostem hvězd mezi sebou a prázdným prostorem není zde téměř nic, co by jej mohlo zastavit a teoreticky kompletně zničit. Sondu tak čeká cesta dlouhá v rozmezí miliard let až po samotný konec času. Voyager 1 tak může plout na nekonečné cestě kolem umírajících hvězd, v časech, kdy samotný vesmír pomalu utichne a začne pohasínat. Zní to trochu smutně? Možná, ale jeho věčná mise je důležitější, než si možná myslíte.
Možná si neuvědomujeme, jak moc důležitý projekt tato sonda ve skutečnosti je. Nejen pro lidi, kteří se podíleli na jejím zkonstruování a jejím řízení a následným sběrem dat. Je důležitá pro všechny lidi na světě, jež žili, žijí a teprve žít budou. Tuhle 800 kg sondu zpočátku vyrobil člověk jako pouhý vědecký nástroj k výzkumu Jupiteru a Saturnu. Nakonec se však stala nesmrtelným památníkem lidstva. Je naší pojistkou, že na nás vesmír nikdy nezapomene. Až nebudou žádné archívy, které by cokoliv uchovávaly, až zmizí ruiny našich měst, až po samotné Zemi nezbyde ani prach, Voyager 1 bude nesmrtelným důkazem o tom, že tu kdysi skutečně existovala lidská civilizace.